Pokud si chceš koupit coiny do Fifi, navštiv stránku fifacoin.com a zadej slový kód HOG pro 5% slevu. Odkaz najdeš v popisku videa. Zdarak svině, vítám vás pro další době u nového videa. Ano, ještě jsem se na to stále nevykašlal, věřím, že spousta lidí už věřila, že už nikdy nic nenatočím, ale mě si jen tak nezbavíte. Každopádně dneska to bude teda zase krátké video, otevřem si tady La Liga TOTS garantovaný pack. Jinak mimochodem i za skurví, co může, ještě jsem nedostal zpátky mého tureckého TOTS hráče, nevím, jako jestli se někdy dočkám vůbec, padl mě nějaký špatný golman úplně, takže to jako posrali, futsvap nevychází, tady jako, sorry, ale 85 rating, 80 souhra, jste se posrali v kině, ne, ty vole, já nevím, jako já to přesně úplně neznám, ty hráči, kteří tam jsou, ale podle mě tam je jako tak 5-6 použitelných hráčů, zbytek jsou docela trash karty, což samozřejmě padne nám, takže já nevím, no, jako to jste se fakt jako posrali, no. Každopádně, minule, když jsem otvíral německou ligu, tak tam mě padl opět golman, tam mě padl tuším Trap, nebo jak se jmenuje, dneska očekávám buď to golmana, nebo nějakou hrůzu, každopádně, nebudem to zdržovat, pošlem tam teda tady tenhle ten tým, kupoval jsem akorát Kokeho a Fabregase, jinak jsem to udělal v podstatě, no, nevím, kolik mě to stálo, jestli třeba 30 tisíc, ale prostě... EA. Jako já bych byl rád, když se mě aspoň vrátila to 89, kterou tam pošlu, uvidíme. Já myslím, že ani ne. Každopádně to by bylo, teda jdem tam poslat a uvidíme, co nám vypadne. No, tak jdem na to, já si teda fakt myslím, že tam bude nějaká bída. Ať padne, jako vím, že jsou tam dva Argentinci, to znamená, myslím, Banega a Messi, takže to bude Banega, když už. Jsou tam francouzské vlajky, což je to nejlepší, je tam Ben Yedder a Griezmann, takže tam se to nedá posrat. A pak jsou tam Španělové a to dopadne špatně, no nic, nebudem to zdržovat, otvíráme. Uvidíme, co nám tam padne, no. Překvapivě je to walkout, u té turecké to tak jisté nebylo, je to modrá barva, výborně. Co to bude za vlajku? Španělsko, ST, aha. Borja Iglesias, to je bratr Enrika Iglesiase? Ne, já vůbec nevím, kdo to je, neznám tohoto hráče, takže, no, tak dali jsme tam 89, vrátila se na 90. No, nedá se nic dělat, dejte vidět samozřejmě, co vám padlo. Já jsem tak trochu počítal, že to bude shit. Já fakt nevím, jako, co si mám myslet o této kartě. Asi to nebude špatná karta. Do SBCčka, heading má, OK, a jinak asi to je tak všechno, co bych k tomu mohl říct. Tak teda dejte vidět, co vám padlo, zatím se mějte, užívejte dne a v popisku mám Instagram. Zdarec.